Žomboury, dělá lidičky, mé jméno je Hawk a vítám vás u nové série, která na kanále dle mého názoru poměrně chyběla. Bude víceméně podobná tutoriálům s tím rozdílem, že tyto videa budou kratší a budou se vždy soustředit na jednu konkrétní věc. Do komentářů můžete žádat o další věci, které byste chtěli vysvětlit nebo případně doplnit něco, co o daném tématu ve videu nezaznělo. Dnešním tématem bude Delta V, tedy termín, který bude pravděpodobně všem veteránům KSP znám, ale nováčci ho znát nemusí, i když je pro hraní velmi potřeba. Delta V můžeme vidět buď v tomto zápisu, tedy velké řecké písmeno delta a malé v, nebo v tomto zápisu, tedy zkrátka psaném. Pojem delta V označuje v astrodynamice změnu rychlosti. Tato skalární hodnota vyjadřuje úsilí, které je nutné vyvinout k provedení daného orbitálního manévru, například přechod na jinou oběžnou dráhu. Toto je definice delta V z Wikipedie, která vám pravděpodobně nic moc neřekne. Pojďme si to proto ukázat v praxi. Jistě všichni znáte situaci, kdy si plánujete manévr a pro jeho provedení potřebujete řekněme 440 metrů za sekundu. Jenže 440 metrů za sekundu čeho? Právě delta V. Energii rakety během letu ve váku je lepší udávat právě v delta V, nikoli v množství paliva. Výpočet delta V pochopitelně můžete provést stručně, třeba pomocí tohoto vzorce, ale jako lepší alternativa se nabízí například mod Kerbal Engineering, který já osobně pro tyto účely používám. Zde můžete vidět vynášecí raketu pro sondu Explorer 1 ze série Interstellar Quest s otevřeným oknem Kerbal Engineering. Delta V zde můžeme vidět jako třetí zprava, udáno v metrech za sekundu. Všimněte si, že je udáno pro každý stupeň zvlášť a za lomítkem je celkové delta V. Stupně zde mají stejný popis jako ve Staging Manu. Tedy první stupeň po dobu zážehu boostru vygeneruje 774 metrů za sekundu delta V. Do dopálení dvou krajních motorů se vygeneruje dalších 1284 metrů za sekundu a prostřední motor vytvoří dalších 2528 metrů za sekundu. Celkem má tedy tato vynášecí raketa 4586 metrů za sekundu delta V. Další stupeň vygeneruje 4116 metrů za sekundu a konečný stage s nuclear motorem 2914 metrů za sekundu. Orbitální rychlost na nízké oběžné dráze Kerbinu je zhruba 2200 metrů za sekundu, ale uvádí se, že pro dosažení orbity, tedy překonání atmosféry, je potřeba dalších 1000 metrů za sekundu. Pokud byste tedy postavili loď s celkovým delta V 3200 metrů za sekundu, mělo by jí akorát vystačit palivo pro dosažení nízké orbity Kerbinu. Pochopitelně není problém na internetu najít potřebné množství delta V například pro transfer z Kerbinu na Dunu, na Měsíc nebo jiná tělesa. Jednu z těchto stránek naleznete v popisu videa. Pokud se ptáte, jak postavit raketu, která má co možná nejlepší delta V, odpověď je překvapivě jednoduchá. Postavte raketu co nejlehčí, s motory, které mají dobrý specifický impuls, ale o tom více v jiných videích. Nezapomeňte, že si v komentářích můžete požádat o další videa. Mé jméno je Hawk a my se uvidíme příště. Čau čau.